Tak trenérka Lenka Bartošová hodnotí zápas s Chodovem jakým způsobem? No, první dvě třetiny hrozný. Hrozný. Měli jsme trošičku víc vytaženou obranu a Chodov si s náma dělal, co chtěl. Prostě úplně neskutečně. Ve druhé třetině nás nakopli ty dva góly, které jsme dávali, co jsme dávali během asi 10 vteřin, mám takový pocit. Tak to bylo vidět, že jsme se dostali trošičku do euforie, ale ta v zápětí zase jsme dostali gól, takže zase jsme malinko spadli. Ale musím říct, že se nám povedla třetí třetina, do které jsme si řekli, že na to kašleme, zkašleme na to skóre a že začneme hrát prostě víc odpovědně dozadu, ale zase se dopředu si to užívat prostě a dát tam opravdu všechno nějaký maximum. A musím říct, že měli jsme tam nějakých 6 jasných tutovek ve třetí třetině, bohužel my nedáme prostě góly, to je o tom. Chodov vystřelí 6x na bránu, dá 5 gólů, my vystřelíme 20x, nedáme ani jeden. No. To je prostě o proměňování šancí. Šetříte si ty góly na Ostravu? Kéžby, doufám, že jo. Ostrava, to bude váš další soupeř. Je třeba i ta třetí třetina, kterou jste sehráli dobře, pro vás dobrým vkladem do toho zápasu? Určitě, protože je vidět, že když bráníme zodpovědně a děláme přesně to, co chceme v té obraně dělat, takže to prostě funguje. To si musíme přenést, ale hlavně my musíme se přenést i to, že se nebojíme tvořit. Nebojíme se tvořit proti Chodovu, bylo to vidět, některé střídání jsme tam zamkli, jo, a tuhle z tu hru my chceme hrát. Ale říkám, jenom začít proměňovat šance. Štěpán Slaný hodnotí porážku 2-12 s Chodovem. Ten zápas byl de facto od začátku rozhodnutý. S čím jste do něj šli? Že to bylo hrozně těžký, no. Tak to se ukázalo, že to bylo dobrý kolo toho, že hlavně první dvě třetiny. A s takovým týmem jako nelze uvažovat o nějakých bodech, ale spíš o dobrém výsledku. U nich jsme to docela dokázali držet s nima tempo hry až do nějaký 40. minuty, kdy se tam zlomili výsledkově ze skore. A dneska prostě jsme dostali asi si zbytečný góly, že nebyly úplně vypracovaný od Chodova a my jsme se mohli odpustit. No. Minulý týden tady hrál Mladá Boleslav, oba týmy, jak Chodov, tak Boleslav patří ke špičce, ale přece jenom Chodov mi přijde, že ještě o dost kreativnější vepředu a silnější. Boleslav hraje takový profesorský šablonovitý fotbal, ale ten Chodov je nápaditý vepředu, nikdy nevíte, co vepředu udělají. Hrají hodně krosu na krátkém prostoru, taky narážečky a umějí to hrát hlavně kolem brankoviště, což je hrozně nebezpečný a pak to přehrájí různýma žabičkama, což je pro obránce, no, celkově pro tu bránící pětku hrozně těžký. Ten jejich fotbal napadí, tak jak si říkal, ať o to víc hůř brání. No. Zkoušel jste si třeba už před tou třetí třetinou nějaké prvky, které byste mohli uplatnit v tom klíčovém zápase příští týden proti Ostravě? To je hrozně těžký v takovém zápase něco uplatňovat. Jo. To je spíš o dobrý obraně a vycházet do breaku, což vlastně platí pro všechny naše soupeře, že my musíme hrát ze zajištěný obrany jako i do breaku, protože pro mě, nebo já, aspoň za mě, já si myslím, že tady asi superlize nepřehráme žádný tým, abychom s nimi hráli celoplošný fotbal a přehráli je naší nebo nějakou nápaditou hrou, spíš prostě musíme dobře bránit, tak v třetí třetině jsme se odrazili od toho, že jsme prohráli jenom 1-0 a myslím si, že je to dobrý vstup, tak jako my z zápasu nic neděláme, jsou to zkušenosti pro všechny kluky, jako když se nám povede hrát proti mistrovi republiky ve fotbale, tak jako je to nějaká odměna. Ty tři zápasy de facto těžké, nehratelné máte za sebou. Teď už vás ale čekají právě ty zápasy velmi klíčové pro konečné umístění v tabulce. Jak ty vidíš reálně ty šance vaše? Tak je to boj o život už teď, no. Nás čeká doma Ostrava, doma Znojmo, venku Brno, venku Bohemka a doma Sparta, takže jako 5 týmů, se kterýma se teoreticky budova dá, byť s těma posledníma dvouma ze Spartu a s Bohemkou jsme dostali docela nařezáno, ale to neznamená, že bychom s nima nemohli zahrát nějak vyrovnější zápas. Pro nás je klíčové, abychom Ostravu, Znojmo a Brno zvládli a myslím si, že když zvládneme tyhle zápasy, tak jako reálně můžeme uvažovat o to 9. a 10. místo. To je pro nás klíčové samozřejmě, ale i kdybychom nebyli 9. a 10. a pro nás sezona nekončí a nějak se to nehroutíme. Naše ambice před tohle sezónou bylo, že budeme reálně hrát o záchranu a my si problém nemáme.